určitě zamíří rovnou do hor. Čím budou rebelové úspěšnější, tím budou mít vesničani víc odvahy se bouřit. Nemůžeme se spolehnout jenom na stráže. Jistě, princi. Sám se o to postará. Pokračování. Tak mluv. Chytil jsem jejich vůdce, jenomže u portálu mi skřížili cestu strážkyně. Ze strážkyň jsou už stařeny, Cedriku. Tak to není, můj princi. Jsou to velmi mladé dívky. Takže křišťál byl zřejmě předán nové generaci. To by mohlo zkomplikovat pátrání po mé sestře. Musím je najít, abych si udržel moc nad celým Meridianem. Vedu vzbouřence, princi Fobosi. Okamžitě nám sdělíš jména všech svých rebelů a povstalců. Ode mě se nic nedozvíš. Po pár dnech v díře se už nebudeš tak vzpírat. Srdce Kondrakaru je tady. Ostatní strážkyně. Můj princi, když nám uprchl Kaleb z vězení, našli jsme tohle. Buď to měl u sebe šperhák, nebo mu musel někdo dát klíč. A ten se čirou náhodou ztratil. Uvidíme, jak se ti bude líbit do životí v díře, zrádče. Už je jasné, že pomáhá povstalcům. Je to zrádce. Ne, ten klíč jsem ztratil někde během boje. To se mi nezdá. Jestli nám Vatek říká pravdu, je klíč někde tady. Prohledejte zámek. Prameny mé síle už nepomáhají tak jako kdysi. Bez síly město už dlouho neudržím. Je nutné rychle najít sestru. Už jsem ji dlouho neviděl. 13 let. Ještě neměla ani jméno, když ji odnášel. Najdu na zemi záznamy o narození dětí v tom městě. Dobře. Když zjistíme, kdo se tam tehdy narodil, poznáme všechny, kteří na zem nepatří. Donesl jsem dokumenty ze země. Najdeme v nich tvoji sestru. Je čas začít plánovat rodinné shledání. Seznam těch, které se narodili na zemi, nám teď pomůže v našem hledání, Cedriku. Zvláštní, jak těžké může být najít jedinou holku. Vůbec ne. Má přece schopnosti, o kterých sama ještě neví. Její nevědomost mi jen nahrává. Bude jednodušší ukrást její sílu. Jistě mé sestře neřekli, odkud pochází. A díky tomu je naše šance ještě daleko větší. Cedriku, mám pro tebe úkol, při kterém musíš vypadat jako člověk. Našel jsem si výborné místo v jejich městě. Takže to mou sestru rychle najdeš. Až budu psát historii naší rodiny, její kapitola bude stručná a krátká. Měl by ses tam rychle vrátit. Lorde Cedriku, už čekám na tvoje dobré zprávy.
Našel jsem bod přechodu mezi Meridianem a tímhle obchodem na Zemi. Prodej knih je skvělá záminka, jak k sobě přilákat dívky. Až se nám podaří moji sestru objevit, musíš velice opatrně získat její náklonnost a pak je teprve chytíme do pasti. Ty! Kalebe, uteč! Ne, to nikdy. Někdo z vesnice musí vědět, co se stalo s mou sestrou před 12 lety. Prý mají hlad. Za informace dostanou mouku. A co náš druhý problém? V převlečení za prodavače knih je mohu lehce najít a zničit. To už si zkoušel, ale pokaždé tě porazili. Hrubá síla není všechno. Musíš zaútočit, až budou oslabené. Musíš je rozdělit a dostat je od té s křišťálem. Jistě, můj pane. Jak se to stalo? Znají naše cesty. Bojovat na dvě strany je těžké. Proti rebelům a strážkyním. Vědí, kudy pojedeme, musí mít na hradě zvěda. Tak ho vypátráme. Necháme kolovat zprávu, že jsme našli něco vzácného. Až si pro tu vzácnost přijde nějaký rebel, tak ho prostě chytíme. Potom už nebude těžké dostat z něj, kdo je ten zrádce ukrývající se mezi námi. Skvěle. Vím už také zcela přesně, na jakou vzácnost je nalákáme. Strážkyně o tom novém portálu ještě nevědí? Ne, poslal jsem 2 vojáky na síť na hlídku. Zjistí, kde se schovává ten vůdce rebelů. Ať jsou velmi obezřetní. Dokud nezískám kouzelnou moc své sestry, je pro nás nebezpečná. Yes. Hlídka našla rebela blízko nového portálu. Tak proč ho okamžitě nechytili? Ten procházeč mu přivezl nějaký podivný povoz a ujeli spolu. Vypusť stopaře. To je hnus. Promiňte, pane, promiňte. Ještě horší. To se mi líbí. Nesnáším umění, které ukazuje krásu života nebo ji vylepšuje. To totiž dává naději rebelům proti mně. Poslední dvorní malíř si dovolil namalovat tak veselý obraz, že jsem ho do něj zaklel na věky věku. Neděláte. Vaše sestra, princezna. Tak tohle je má sestra. Po tolika letech. A už mi pomalu začíná i důvěřovat. Její pozemské jméno je Elion Brownová. Elion. Ano. Bude z ní báječná princezna. Tedy na chvilku. Je to strážný vatek. Odešel z hradu. Stráže přece mohou chodit do vesnice. Nechal na hradě meč a štít a vzal s sebou jídlo. Takže Vatek je ten zvěd, kterého jsme hledali. Ano. Určitě jde říct nepříteli, co dneska slyšel. Strážkyně se nesmí dozvědět o princezně dříve, než se připravím je odnést. Jen klid, Cedriku. Je velký a pomalý. Viď ho. Larvek ti pomůže.
Jak jste mohli nechat strážného Vateka utéct? Teď už se spojil s druhým světem. Prozradí jim vše o tom, jak hledáme Elion. Všechno bude mnohem těžší. Je potřeba jí sem okamžitě přivést. Pak tedy už nadešel čas pro obřad sloučení. Je třeba otupit její odpor. Už brzy budu mít všechny 3 předměty. Času pro náš... Výborně. Co je jí duše? Poslední symbol získám zítra, ještě dřív, než zapadne slunce. Setkání s rodiči. Máme tedy Elionino tělo, mysl i duši. Obřad sloučení je hotov, můj pane. Princezna nebude vzdorovat a projde dobrovolně a sama sítí. Ale jen na chvíli. Musíš mé sestře hned povědět, že je princeznou z Meridianu a pak mi ji sem přivedeš. Už jsem celý plán spustil. Hned po korunovaci se zmocním její moci. Princi Fobosi, vaše sestra. Elion, jsi to ty? Tak dlouho jsem tě čekal. Můj bratr. Jsi vážně můj bratr? Opravdu? No tak nepláč, vítej ve svém království, konečně doma. Tohle je tvá rodina. Tihle všichni? To snad není pravda. Tohle je tetička Rose. Vypadá hrozně mile. A tohle? To je strýc Reginald se sestřenicí Vivian. Už se těším, až je potkám. Co je tohle? To je terárium. Mám ho tady kvůli dětem služebnictva. Jsi strašně hodný. Kdo? A tohle je mapa všech koutů našeho království. Tvé říše. Všechno je to tak krásné, jak mi Cedric říkal. Nechápu, proč nechtěli, abych o tom věděla. Elion, obyvatelé země jsou zlí. Proto existuje velká síť, aby jejich lži nedošly až k uším našich poddaných. Mohla jsem tu bydlet už dávno, jak já se zlobím. Měla by si svůj vztek uvolnit. Něco si vyzkoušíme. Polož ruku na velkou mapu. Sem. Představ si své kamarádky ze země a pak něco klidného. Například moje terárium, které jsme viděli. Cože? Tohle je nějaká meditace? Ano. A zkouška tvé schopnosti se soustředit, Elion. Mysli na kamarádky a na tu krásnou berušku. Tady je tak nádherně. To je všechno tvoje. Ahoj. Ten hrad a zahrady. Všechno je to jako z pohádky. Občas se pohádka stane pravdou. Pořád nevím, proč moje takzvaná kamarádka nechtěla, abych o tomhle krásném místě věděla. Proč mi neřekla, že mám hodného bratra? Tak by se k tobě nejlepší kamarádka rozhodně chovat neměla. Skvělé. Ahoj, jak je? Pojď, něco ti ukážu. Tohle je kámen pohledu. Jak na mě mohla Cornélie tak rychle zapomenout? V laboratoři jsme vždycky pracovali spolu. Dělali jsme si z lentilek model DNA. Nechtěl jsem tě rozesmutnit.
má přece Taraný, Heilin a Irmu. Ještě v loni mi dali k narozeninám tenhle přívěsek. Podívej, každá do něj dala pramínek vlasů. A přitom lhali. Ona má hrůzu z červů. Musíme to udělat, je z toho přece známka. Já na ten sliz sahat nebudu. Hlášení Cornélii, tohle je červ ze země. A ty jsi strážkyně země. Omylvil, to už nejsem. Blondýna se hádá se svojí vůdkyní. Co kdybychom ostatním strážkyním zatím poslali překvapení? Neříkal jsem to? Past z kopií Elion zabrala perfektně. Měli jste pravdu, nepřestanou mě pronásledovat. Co s tím mám dělat? Potřebujeme armádu. Tu přece už dávno máš. Ne z vojáků, ale z tebe. Něco tě snad trápí? Ani ne. Mývala jsem památníček a byl pro mě důležitý. Chtěla bych ho mít. Tak ti ho nechám okamžitě přinést. Ale zatím mám něco, co tě velmi potěší. Jen pro tvé potěšení, princezno Elion. Šálek čaje a vůdce rebelů. Kalebe, tedy nejdřív jsi byl kamarád, ale pak si mi klidně tvrdil, že jsi taky ze země. Takže by mě od tebe žádné další lži nepřekvapily. Strážkyně útočí na hrad. Vedu princeznu do bezpečí. Zbavte se těch hnusných můr. Vraťte se na hrad. Já už ho předám Elion sám. Elion, něco ti nesu. Tady ho máš. No páni, můj památník, děkuji. Udělala jsem, co jsi chtěl, Fobosi. Snad jsem na ně nebyla moc zlá. Jen si jim pomohla. Tvé bývalé přítelkyně začaly pomáhat rebelům až moc. Elion už mi hodně věří. Jakmile ovládne všechnu svoji moc, tak ji z ní okamžitě vysaju. Odnes knihu tajemství do mé knihovny. Každý z plánů, který je v ní ukryt, se naplní a Elion bude v té poslední a nejlepší kapitole. Jistě, můj princi. Co pak to tam máš? Obrázek, který jsem namalovala. Už je to moc dávno. Chceš si nechávat obrázek někoho, kdo se proti tobě spojil s povstalci? Tohle je Miranda. Jsem si jist, že se stanete dobrými přítelkyněmi. Zajděte do vesnice, Miranda ti ukáže, za co vlastně bojujeme. Tak půjdem, Elion. Ahoj. Má sestra nesmí přestat nenávidět svoje bývalé přátele. Přivedl si mi už konečně ty mogryfy? Ukaž mi. Výborně.
Tak se trochu pobavíme. Přesto se nepromění. Něco se stalo. Oni totiž nemají srdce Kondrakaru. To ta čtvrtá. Musí ho mít ona. Určitě má srdce Kondrakaru. Už jsem ho měl téměř na dosah. Najdi ji. A co se to děje? Co je to za příšery? Pomocníci tvých kamarádek. Pojď, není tady bezpečno. Neříkej mi, že jsi zase neuspěl. Jenom menší zdržení, můj princi. Nic, co se nedá napravit s několika tisíci omámených poddaných. Je skvělá. Zvláštní, že něco ze železa je tak pohodlné. Jak jsi to mohl takhle vyrobit? Tajemství cechu má paní. Jak se jmenuješ? Aketon, můj princi. Aketone. Děkujeme ti za tvůj krásný dar pro budoucí princeznu. Je opravdu krásný, děkuji ti. Budu ve svém pokoji, chci si to napsat do deníku. Slíbil jsem ti, že se budeš smět vrátit, až korunku dokončíš. A své slovo splní. Odvedete ho zpět do kovárny. Ale to až potom, co svým uměním opraví všechny nástroje v mých podvodních dolech. Ne, do dolu, ne! Dík muset povědět, princ Phobos, něco hned. Poslouchej mě, zvěde. Jestli tvá informace není důležitá, budeš místo zvěda ve vězení muset pracovat jako všichni vězňové. Tak, procházeči, neznáš tedy jméno vězně, kterého kovář poznal? Tam dole v dolech nebýt jména. Vězeň rozbít tu věc schválně. On riskoval doživotní vězení jenom proto, aby mohl na chvilku odejít. Šel někoho varovat. Řekni, až uvidíš jeho tvář. Jo, tady. Otec vůdce rebelů. Řekli mi, že zahynul už před rokem v bitvě o Šedé hvozdy. Jenom klid, Cedriku. Alespoň nám teď velmi dobře poslouží. Vůdce rebelů dozví, že jeho otec stále žije. Bude ho jistě chtít zachránit. Musíte otevřít další portál blízko u dolu. Na to nemám dostatečné množství moci. Ale má sestra ano. Velká mapa tvého království. Chci ti něco ukázat. Dotkni se mapy. Tady. Co jsem to udělala? Nad jezerem teď začínala bouře. Zítra by pršelo při našem oslavném průvodu. Ty si bouři právě rozehnala. Tohle všechno já dokážu? A je toho mnohem více. Přírodní rezervace, to je ale báječný nápad. Cedriku, má sestra si přeje dát stranou část půdy pod hradem a zachovat ji tak na dlouhé časy. Bude to pro dobro divoké zvěře na Meridianu. Smíme rušit, pane? Vatek, že utekl? Vojáci ho ihned začali pronásledovat. Měl bych jim zapálit ohně za patami a začít u jejich velitele. Ale můj pane, povstalci už nás nebudou trápit, když získáte od Elion její moc. Jenomže dokud se tak nestane, musím tolerovat ty její hloupé nápady. Fobosi, podívej, navrhla jsem letní divadlo. Co pak je? Zdá se, že tě tvoje kamarádky neustále hledají.
Obávám se, že nemám na vybranou. Musím proti něm použít sílu. Jednou a provždy. Ne, to ne, prosím. Už sem nikdy nepřijdou, to ti slibuju. Poslyš. Co pak nemáte své rozkazy? Jak se opovažujete ničit tenhle překrásný les? Děkuji. Lidé z Meridianu také děkují. Moc rád ti pomáhám zvelebovat tvou zemi, Elion. V princeznině chráněném lese nesmí odteď nikdo ublížit ničemu, co je živé. Rozuměli jste? Když nebude mít Elion svoji plnou sílu, vůbec mi nepomůže, když se jí zmocním. Má obavy a proto je tak slabá. Nazdárek, chtěla jsem jít ven a trochu zase malovat. Jdete taky? Oslava korunování se blíží a já mám příliš mnoho práce, Elion. To nevadí. Hele, to jsi ty. Jsi opravdu nadaná. Chtěla bych je vidět. Elion, vždyť jsem ti říkal, že se jim vede dobře. Starali se o mě celých 12 let. Nelíbí se mi, že lhali o tom, kdo skutečně jsem, ale mám je ráda. Vím, že tebe to zlobí. Jen proto, že vím, co ti provedli. Jestli jim odpustíš, tak já také. Bydlí v krásném domku v horách, ale je to dost daleko. Ovšem, kvůli tobě je sem nechám přivést. Vážně? To je tak skvělé. Děkuju. Kdyby rebelové nebo strážkyně zaútočili, nikdy bych si to neodpustil. A měla bych jim asi připravit pokoj. A taky si uklidit ve svém. Nevím proč, ale na zemi mě pořád nutili uklízet. Jaká je pravděpodobnost, že se portál otevře zrovna uvnitř ve věznici? Vlastně nám to, princi, může velmi pomoci. Jsi zpátky. A kde jsou rodiče? Moc mě mrzí, že ti to musím říkat. Po cestě zpátky jsme padli do pasti. Rebelové tvé rodiče unesli. Co s nimi udělají? Neboj se, Elion, dostaneme je zpátky, to slibuji. A ti, kteří je odvedli, nám zaplatí. Vedeme zloděje ze skladu s obilím. Bohužel nám jeden z nich utekl, pane. Nevadí, to se stává. Jen se nepřemáhej, nebojíme se. To obilí patří našim lidem. Princezna Elion rozhodne, co s vámi. Nechávám je ve tvé moci, drahá sestro. Víte, co dělá vaše sestra právě v této chvíli? Propouští rebely a navrhuje mírovou smlouvu. Je tak odporně mírná a upřímná. Proč to dovolíte? Máte, co jste chtěl. Vaše sestra je tu. Můžete jí tu moc sebrat. Proč čekáte? Protože její moc ještě není na samém vrcholu. Proč se spokojit pouze s polovinou? Ale rebelové... Se vrátí, aby podepsali smlouvu. A bude jich mnohem víc. Myslí, že jsou v bezpečí. I když to má sestra ještě ani netuší, dokáže je o tom přesvědčit. Proč držet jenom 3 rebely, když je můžeme mít všechny? Co když se rebelové při podepisování pokusí princeznu zajmout? Ale k tomu nesmí dojít. Proto budou rebelové na jednom místě a má sestra na druhém. Kvůli Elion jsem všechno dokonale zařídil. Bude v naprostém bezpečí. Rebelové se neobjeví a ona si bude myslet, že ji zradili. A zároveň také neuvidí, co se jim opravdu stane. Všem najednou. Oni nepřijdou, že ne? Toho jsem se obával. Zkrátka se jim vůbec nedá věřit. Myslím, že nestojí o mír. Chtěli jenom ukrást obilí. Vrátíme se do hradu, aby je ještě nenapadlo na nás zaútočit. Oštěpy energie jsou v každé ze smrtí. Žíznivá ústa mluví vždy nejlépe. Proč je pro tvé muže tak složité najít skrýš rebelů? Zaslechl jsem něco o mýtickém městě. Pokud jde o mýtické město, proč ho můj nejlepší vojevůdce se všemi vojáky do této doby nenašel?
Tvé království je rozlehlé, můj princi. Snad leží v lesích Meridia. Tak dost! Povolej vojáky ze zálohy a ze stráže. Hledejte dál. Rebelové nesmějí přerušit korunovaci, ani se nesmějí dostat ke Lyon a prozradit jí mé plány. Tak, Vateku, nadešel čas, aby se podíval do kopky, kterou si tak dlouho hlídal. Odveďte ho! Takže nekonečné město existuje. Doufám, že se tam pokoušíte dostat. Stále rozebíráme zával, můj princi. V tunelech pod hradem jsou vetřelci. Hned se o ně postarám, princi. Mirando! No, A Miranda tu není? já jsem ji tu neviděl. Elion, neměla bys odpočívat? Korunovace bude už za 2 dny. No právě proto ji hledám. Musí mě naučit ty divné meridianské tance. Fobusi, Elion, co se stalo? v sále nahoře. Viděla jsem veliké zrůdy se spoustou zubů a je jich tam hodně. Stráže! Jděte do mlýnice, rebelové využívají lurdeny ke krádeži obilí. Lurdeny? Jděte! Veliké zrůdy. Je mi líto, že si je viděla. Nařídil jsem přece ty dveře zamykat. Jestli jí jen napadne, že pracují pro nás, přestane mi věřit a celý můj plán selže. Nechám stráže mlýna potrestat. Prochazeč Džík vám poslal zprávu. Nemám zájem teď něco nakupovat. Opakuj. Říct princ Phobos dík mít srdce Kondrakar. Potkat dík u ledová Kilm. Jít. Srdce. Vezmi si nejlepší jednotku. Páni, vždycky se mi o létání zdálo, ale tohle to je lepší. Máš pod kontrolou celou svou moc. Tví příbuzní by se radovali s tebou. Já se už tak těším na korunovaci. Myslím, že nedokážu ani usnout. Už je čas. Je všechno připraveno. Halo? Ahoj. Vyděsili jste mě. Chtěli jste něco? Ano, potřeboval bych, aby ses na chvíli posadila na trůn. Ale no jasně. K tomu mě nikdo nemusí nutit. Tada! Opravdu musíme ještě zkoušet? Trochu jsme totiž pozměnili plány. Korunovace nebude zítra ráno. Všechno provedeme dneska. Dneska? To je legrace, proč? To pro případ, že by se tě třeba pokoušeli zachránit. Jak to myslíš zachránit? Co se to děje? Pomoc! Kdysi jsem ti slíbil, princezno, že se tvůj neodvratný osud jednou dokonale naplní. Slavnostní obřad korunovace může začít. Phobosy, prosím, nech mě jít. Drahá sestřičko, jít po vší téhle přípravě. Proč myslíš, že jsem tě vůbec hledal? Rebelové? A tady na mém hradě? To snad ne. Jak se mohli dostat přes celou pláň? Strážkyně jsou tady a všechny tvoje stráže se k nim přidali. Cože? Tak už nic. Mám ho.
Bohužel, tohle je náš soupeř. Mé síle se už nevyrovnáte. Nechápu, jak se dostali až do hradu. Takhle si zklamal naposledy. Máš něco, co chci mít. Will! Ahoj, bratříčku. To nezabere Phobosy. 4 draci byly v minulosti hodní. Takhle to nemůže skončit. Tohle říkají všichni tyrani. Tenhle hrad, stovky stráží, ty zrůdy. Tolik energie jen kvůli jediné velké lži. S bohem, Phobosy, už nejsi můj bratr. Vítej zpět, Mirando. Už jsem nemyslel, že tě někdy uvidím, když si mě tady nechala minulé hnít. Ne, pane, jen jsem sbírala síly k návratu a k vaší cestě za trůnem. Stopaři, teď! Svoboda. Bratr utekl z vězení. Jen jsi dokázal zvětšit celou Phobosy. Zevnitř tu bránu nedokáže nikdo otevřít. Písečák. To se ti povedlo, Reitore. Pane, a co teď bude se Cedricem? Asi bych mu měl jeho prohřešky odpustit stejně, jako jsem je odpustil tobě, drahá. Jenomže tobě jsem nikdy neodpustil. Ne, pane, prosím. Tak je princ Phobos. Princ Phobos. Princ Phobos. Princ Phobos. Ano, a teď do paláce. Brána do zámku je otevřená. Froste, budeš velet Lurdenům a udržíte bránu v naší moci. Pane, splním váš rozkaz. Ostatní rytíři se svým princem za vítězstvím. Kdyby neuspěl. Kdyby neuspěl, tak položíme život při ochraně mojí dcery. Můj trůn. No konečně. Stáhněte se! Běžte chránit královnu do nekonečného města! Takže má sestra se schovává pod zemí, ale tam bychom ji mohli hledat celé týdny. Jestli tam je, tak co? Meditu je právě ve Staré síni. Tam ji určitě nenajdete. Mohu se ho už teď zbavit, můj pane. Až nadejde jeho čas. Teď toužím hlavně po své...
Takže rodinka se už zase shledala. Můžem k tomu taky něco říct? Co třeba takhle spíš shledání s tvou starou kopkou? A jsou tady i děvčata. Ještě nemám dost síly. Zničíme nejslabší článek a zbytek řetězu se zhroutí. To máš asi pravdu. Ale jestli já jsem nejslabší článek, tak to budeš mít docela velký problém. Za tohle mi ještě zaplatíte. A to pořádně. Fobosi? Kdo říkal, že můžeš ven z pokoje, bráško? Ne! Tentokrát už mě o můj trůn neobereš! Tentokrát ne! Moc. Princ Phobos. Čpí z tebe čiré zoufalství, strážkyně. A ty jenom čpíš. Ale mám návrh. Pustíme tě a dáme ti milost, ale máme 2 podmínky. Za prvé, pomůžeš nám získat Nerissinu hůl. Za druhé, odpřísáhneš, že její moc vrátíš Elion a Kadmě. Nepoužiješ ji pro sebe. S tou příšernou čarodějnicí jsem se neměl nikdy rád a poslední dobou mám dost volného času, strážkyně. Ne, můj pane! Ta moc náleží jenom tobě. Neměl bys o ní handlovat ani se zavazovat sliby k těm zrádkyním. Je to pod tvou úroveň. Tvá starost mě dojímá, Rejtore, ale tahle cela je také pod mou úroveň a přesto v ní stále trčím. Přísahej nám na moc Kondrakaru a já tě pustím. Přísahám na moc Kondrakaru, že nepoužiji hůl Nerissy pro sebe, spokojená? Novějším zahraničním studentem. Moc nezapadne. Bude potřebovat nový šatník. Mohla bych mu ušít. Kouzla, jak skvěle je být zase sám sebou. Jak jen jste mě mohli vůbec porazit? Phobos rád popcorn. Ty chceš propustit další vězně? Nerissa je mnohem silnější. Při jejím příštím útoku budeme potřebovat další pomoc. Propuste mě, pane. Budu vás bránit rád. Nic jiného ani nečekám. Ale teď potřebuji ochránce, kteří mají kouzelnou moc, jako jsou tihle 2. Možná jsem jejich neschopnost trestal až příliš tvrdě, uvidíme. Tímto vám dávám již poslední šanci něco dokázat. Stejně je to podle mě špatný nápad. Nikdo se tě neptal. A přestaň si už stěžovat, Vahdeku. Víš přeci, že já jsem jedinou nadějí celého vesmíru. Proč jsi něco neudělal? Měl jsi Nerissu tak blízko. Nemáme čas probírat, proč tvůj skvělý plán zklamal. Musíme najít tu ubohou kočku. Jak dlouho budeme trpět ty jejich hlouposti? Trpělivost, Cedriku. Kdo si počká, ten se dočká. Například velké moci. Spokojená?
Povstalci se stahují, můj pane. Pác je opět jen váš. Ještě ne tak docela. Tak, teď je to mnohem lepší. A brzy tak bude vypadat celý Meridian. Takhle vypadá moje představa ráje. Přesně včas na hezký konec. Začnete panikařit vy nebo mám já? Ještě počkej. Hele, příšero s hlavou plnou balvanů, že mě netrefíš? Počkej, to ne! Tomuhle říkáš lavina kamení? Tohle je pravá lavina. Po posilách. Musíme odtud zmizet. Tohle Nerise chybělo. Vize. Pořád něco plánovala, spřádala a toužila pomoci, ale nikdy pak neměla odvahu ji použít. A proto si ta čarodějnice vůbec nezaslouží takovouhle úžasnou hůl nosit. Od téhle chvíle to už nebude hůl Nerisy, ale Fobosovo žezlo. Princi, už brzy bude Meridian opět váš. No jistě. Ale zase proti nám začnou bojovat povstalci. Tentokrát je ale musíme zničit do jednoho. Cítím tu nasládlé maso procházeče. To tenhle zrádce. Dík nezrádce, dík veliká obchodnice a pomáhat princi Phobos. Za cena. Pokud tvá informace bude stát za to. Povstalci moc bát Phobos, schovat svoje rodina. Dík sledovat mamka Blank až do nekonečná město. Au. Tvé informace jsou k ničemu. Povstalci základnu v nekonečném městě dávno opustili. Ne, ta stará, nová. Můj pane, nekonečné město je, no nekonečné. Jestli ten skrček ví, kde se povstalci schovávají, potom jí jedinou ranou zničím celé velení povstalců a všechny, na kterých jim záleží. Mého návratu jsme vždycky zvítězili. Tak to ti dneska přerušíme šňůru. Šňůru? Staromódní, co? Ten si asi zuby nečistí. Už mě to začíná dost nudit. Je na čase spustit oponu. Jak můžete vystát ten smrad, můj pane? Hloupost, Reitore. To je sladká vůně zoufalství. Tu mám rád stejně tak jako vítězství. Zajal jsem velitele povstalců a procházeče s tesákem. Ostatní jsme buď to zničili, nebo se rozutekli. Princi Phobosi, poslední z Erioniných vojsk se vzdalo. Meridian je váš. A Meridian je jenom začátek. Je jeden krásný svět, po kterém toužím. Cedriku, připrav vojáky na útok na Zambalu. Se vší úctou, můj pane, proč si hrát jen se Zambalou, když můžete získat samotný Kondrakar? Zničit srdce nekonečna a pokořit tak všechny světy. Ale Reitore, tohle je báječný nápad. Kondrakare, připrav se. Tvůj nový pán už je na cestě. Nevykládejte, že pro vás nic neudělám. A teď do práce! Pane, vy jste je zachránil? Je zbytečné plýtvat otroky. Alespoň dokud není velký kruh dokončený. A dokud nezískám srdce nekonečna.
Znáš to staré pořekadlo? Dnes Kondrakar a zítra celý vesmír. Věrní bojovníci, váš pán udělal ze strážkyň hlupáky, sebral jim moc, kterou si zaslouží pouze on sám. Přidejte se, služte mu, pokloňte se Fobosovi. Pane, zklamali jsme tě. Byli to strážkyně a útočili bez varování. Strážkyně. Nevadí. Jakmile se zmocním Kondrakaru, strážkyně přijdou o svou moc a budou se přede mnou plazit po kolenou. Pane můj, proč se špinit? Nechte bojovat bojovníky, pak můžete v klidu vstoupit na Kondrakar jako vítěz. Co pak by princ chtěl přijít o rozmačkání strážkyň vlastní rukou? Princ bude sedět na trůnu a kochat se tou bitvou. Dejte mi svolení převzít trochu vaší moci a sám vám přinesu k nohám vítězství. Brilantní myšlenka máš ji mít.